Sportmanie Plzeň. Sportovní park pro rodiny s dětmi. 18. až 26. srpna za OC Plzeň Plaza. 50 stanovišť, velké atrakce jako Jump Arena, vodní skluzavka. To všechno pro vás denně od 1 do 7 a o víkendech už od 10. Tak přijďte a třeba i na zahájení ve 4 na náměstí Republiky v sobotu 18. srpna.